Můj oblíbený Tyre. Jo, tady to mixuje líp jak v sedmičkách. No jo, tohohle DJ mám rád. Když to tady mám ready, tak jsem tam poslal Bonovou ventičku, nabijáček, improved timing. Mňamina. Hej, oni jsou jako všichni chytrý. Tomu nevěřím. Tak moment, oni jsou fakt všichni hrozně vyčurení. Pakliže budeme pracovat s variantou, že všichni nejsou chytří, tak znamená, že všichni jsou před tebou. Mě tady vožužlávaj. No, moje KV2 už je vožužlaná. Chytrý sice nejsou, ale agresivní to jsou hodně. Rozbili mu tla, a ty vole, no. A druhý jede. Prostě přišel poblíž ze 4 chyla. A zase odjel. Nechutný. Tohle to se přece musí podařit. Jo, ty jsi to nasral, ale. Aha. No jo. Jsem říkal, jsem Němec, toho můžu ramnout. No, nemůžu. Tak jsme mrtvý, Fíl. Au, au. Nevadí, vrátil bych se na Čumendu, na ty naše high tiery. No dobře, díváme se, co dělají tady. No, tady by to mohlo být jako docela fajn. No, kdo z nás bude mít spotovací setup? A já si asi vezmu. Já taky, kdyby náhodou se potřeboval později. To bylo Stefaníš. Kámo, tam stojí S70, teda R25, a no proto. Můj první asist. Oni ještě jich netrefili, ty vole. Mám 400? Nemáš úplně jako moc jich za sebou a talentovaní taky nejsou. Jejich tým je jako ready na nástřel, no. Můžu se zeptat, proč máme tady toho gamera v té Škodovce? Mě tady prostě jako se prosmíkla T26E5. Mrška jeden. Tak si to přepočítáme takhle spolu, to je jedna, to jsou dvě, to jsou tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm, dobrý, hotovo. Ty umíš počítat do hrozně vysokých čísel. Bounce, bounce, jo? Dvakrát ho bounce, aby ho nezabil, tak jo, děkuju. Pan Ferdinandu. Dej si, kolego, dej si. Děkuju, byl moc dobrý. Pane pilot, co tady děláte? Že vás nechám přepočítat. No jo, proč ty jich tanky jezdí po tom openu? Proč se jim nic neděje? Pane pilot, nechcete umřít? Bylo by to tuze lepší. Zatím říká, že se mu úplně nechce umírat. Oho, ale úplně ty jsi lhal, nebo on lhal. No, ty vole, esučko. Ty debile, ten zmizel dřív, než jsem skupšil. Ty vole, on je otočený. Ó, Filo, are you in trouble, my friend? No, teď si myslím, že trošku von. Páš? Ten mi rozbil dalekohled, ale jo. Vole, E25 přijela nahoru, ajaj. Ajajaj. A A5 je. Půše hryže škrábe. Jo, ono i tam je víc. Jo, on už je na kopci, on kepuje kopec. Ajajaj. Toho jsem se trošku bála. Je to pravda, no ta T56 pořád brání základní. Jo, tak jsem ti lhal, kolego. No. Ještě, že tady byla ta mrtvá Artina.